v 9, tak jo, čau, ty je Liela a Mine! Horror. Ice the Horror Games. Ono se to se... Ježiš. Že on hlavně neudělej to, co já. Já jsem to hrála na mobile a odhodila jsem ten mobil až někam k jinému stolu. Já tam nepůjdu, já nevím, jestli to je ona, nebo... Víte. Jaký ne, ale... Nebudu to zkoušet. Zůstaneme tady a budeme si povídat. Ne, hraj, aspoň. Já mu browsinu. Já se taky mě super klepou, no jako. A teďka něco zkusíme. Naraz do tě bude. 3, 2, 1, zavřít oči. Tak. Já se koukám. Nic. Nic nevidím. Nic tam není. Kam jdeš, jako? Protože takhle. Hele, oko. Oko. Tak ho zaber. Ty vole, tak se nehejbej. To nejde. To nejde sebrat. Jo, už jo. Pardon. Tak jdem za ní. Tam někde je. No, je to ne. Ale kde? Schováme se tady. A budeme koukat do zdi. Takže, protože to úplně hrozný. Úplně. Citron to hrál pod mě, takže jako já fakt nevím, jak tomu hrát. Hlavně se to zatřás. Ajaj. Ale pojď si, je to pro tvé dobro. Dostaneš šok jako já. Koukej se na My Little Pony. Já se budu koukat malinka ten kouč. Taky. Já taky. Já úplně usnu. Já taky. Super vyklub. Je tam. Jo. Nekoukejte. Tak se nekoukejte nikdy. Já úplně. Ty vole, nechoď tam, debile. Já dám do toho. Po záchodu. U záchodu a koše. Ježiš. Já tam nechci jít. Já tak... A teď si teď prosím. Eliško, nekoukej se. Já se spadnu ze židle takový. Na mobilu je to jedna věc, ale na počítači. Teď to bolí. Jo, to je... Držím tě, kdyby jsi To je baterku. Jsem srám hrozně. Já taky. Já si už nikdy nepůjdu na bojovku. Teda. To se to nenahrává zvuk. Já doufám, že jo. Halucinace. Máš svou baterku? Já ti dojdu pro nabíječku. Máš nabíječku? Tady. Sakra. Baterku. Jo, tady kompovou. Chceš hrát teďka ty? No, to je dobrý. Tohle to. Ty vole! Já se dotknu myši. Kde? Ne, to vole. Vole, nečujete. Nekoukejte se. Čekaj, jdu držet. Já se koukám takovým malinkým. Třese se to? Ne. Jenom trošku ta baterka. Ty vole. Asi jsem ji našla. Ty Nekoukejte. jsi tam vlez. No právě. Bacha teď půjde po nás, je tam. Jo. Jo, je tam. Na 100? Jo. Na 100%. Jo. Nemůžeš? Není to jen vítr? Slunte zvuk. Ne. Dělej zvuk. Že teď nebude nahrávat zvuk vůbec. No právě. Takže to neuslyší ani nás. Ty vole. To mi nedělej. Ona hýbla myši, já jsem úplně leko. Třeba slyšet zvuky. To není, protože tam je ten světlý. Ličko, stopni si radši za mě. Ty se díváš?
No, tak trochu. Už mám jenom bliká baterka. Chtělo by to oko. Žádný tam není. Jako je, ale nebudu riskovat, že ji potkám na schodech. To teda. No, ale jsem zase nechtěla riskovat. Vždycky, když Jsem super menším ty. Tak koukám furt. Tento díl bude trochu o ničem, ale Už nás chytla? ne. Ale nekoukej se. Už nás chytla? No, tak tam nahoře bude rán. Až tam nahoře bude rán, tak se nekoukej, bude to na tom záznamě. Tady bude na YouTube. Ne, nekoukej se. Uj, tajdu. Zabila nás. Uf. Já ale viděla. Já ne. Taky. Pidi. Já ne. Já takhle mám. Počkej, dej nějaký lehčí než normál. Tady to bylo video, prostě konečný, já už to nechci hrát. Hej, Tady to bylo, tady to bylo, Čau. čau. Jak to bylo, jak to 9.